Slavnostním nástupem 28 týmů byl v sobotu 29. dubna na stadionu Téje Valašské Meziříčí zahájen druhý ročník mezinárodního fotbalového turnaje Robe Valmes Cup 2017 v kategorii U12. Mladé sportovce z pěti zemí přišli pozdravit představitelé města, zástupci sponzorů a další významní hosté. Chtěl bych, aby se vám tady u nás ve Valmezu líbilo, no a prostě, ať je fotbal! Vítám některé naše účastníky, které vidíme znovu, některé nové, jsme rádi, že vás tady máme zpátky Ogary na Valašsku a může se zdát, že profesionální světelná technika nesouvisí s fotbalem, ale souvisí, protože my jsme vám zařídili to skvělé počasí a to skvělé světlo, pod kterým se vám dneska bude určitě výborně hrát, takže hodně zdaru a ať se ta tradice vydaří a hlavně děkujeme organizátorům, kteří dělají neuvěřitelný kus práce ve svých volných časech mimo pracovní dobu a je to úplně úžasné, co tady ve Valmezu vzniklo a doufám, že ta tradice bude dlouholetá. Takže Ogaři, pojďte na to! Týmy se utkaly v sedmičlenných skupinách, systémem každý s každým. Hrací doba byla 1x20 minut a hrálo se současně na čtyřech hřištích. První čtyři z každé skupiny postoupili do nedělních čtvrtfinálových bojů. Turnajové zápasy sledovaly významné fotbalové osobnosti. Již podruhé přijel do Valašského Meziříčí trenér Pavel Vrba. Valašské Meziříčí už po několikáté pořádá úžasný turnaj pro mládež a myslím si, že je to skvělé. Ten turnaj je zajímavě obsazený a má to možná to nejlepší, co tady v okolí je. A určitě ta úroveň je doopravdy úžasná. Zlínský Fastav přijel podpořit bývalý reprezentační obránce Zdeněk Grigera. Já jsem nesmírně spokojený, samozřejmě se musím pogratulovat i pořadatelům, protože mě tady pozvali, takže jsem rád přijal to pozvání. Navíc tady i hraje klub, v kterým momentálně se angažuju, což je Fastav Zlín a navíc i můj syn, takže jsem tady strávil celý den, těch zápasů bylo hodně, všechny byly kvalitní, měli úroveň a myslím, že vyšlo i počasí, takže to beru jako že dobrý turnaj a velice dobře obsazený. Do finále se probojoval tým Sparty Praha a mladí fotbalisté ze Žiliny. Po 20 minutách byl stav nerozhodný, takže o výsledku rozhodovali penalty. Brankář Sparty vychytal všechny střely a tak se Spartané po zásluze radovali z vítězství. Složili jsme dobrý tým, kluci pracovali, nechali na tom hřišti všechno, jak v sobotu, tak v neděli a to je pro ně odměna. Musíme pracovat dál, mají spoustu nedostatků kluci, ale teď si to musí užít. Odměna je pohár a ta euforie, co zažívají. Součástí slavnostního zakončení turnaje byla benefiční aukce dresů zúčastněných týmů. Výtěžek 15 860 korun organizátoři zaokrouhlili na 16 000 a společně s mladými meziříčskými fotbalisty jej 18. května předali hospici Citadela. Po závěrečném nástupu hráčů i hostů se rozdělovaly dárky, ceny, medaile a poháry. Vyhlášen byl i hero tým Pavla Vrby, složený z hráčů, kteří byli v průběhu turnaje vzorem ostatním, svým chováním nebo postojem. Odměnou jim bylo tričko s portrétem a podpisem, předané osobně slavným trenérem. Letošní ročník byl nádherný, protože se nám strašně líbilo, jaké týmy nám tady přijeli. Bylo krásné slunečné počasí, nádherně týmy všechny hráli a všech 28 týmů se toho účastnilo s plným nadšením. Bylo tady 421 hráčů z pěti zemí a ty země byly Česká republika, Slovensko, Polsko, Srbsko a Rakousko. Máme vynikající sponzory, to je firma Robe, protože to Robe Valmes Cup. A taky město v čele s panem starostou Stržínkem. Povedlo se všechno, organizátoři udělali obrovský kus práce a všude slyším chválu, takže pevně věřím, že nás čeká za rok další ročník.